Krásný den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám tvář, kterou určitě dobře znáte. Je to Alžběta Šorfová. Ahoj. Ahoj, Adriánko. Elinko, jak se máš a co je nového? Je rok 2020 a to je jeden z důvodů, proč jsem se rozhodla, že natočíme spolu rozhovor. Protože bych tomu ráda něco přidala k té předpovědi na rok 2020, nebo k těm energiím roku 2020. A jinak se mám asi tak jako mnoho lidí okolo mě, nebo většina lidí, náročně, jednou dole, jednou nahoře. Docela ve spěchu a někdy i pod tlakem. Tak jako to prožíváme všichni, pod tlakem těch silných transformačních energií. Nikomu se to nevyhlo. To ne. A k tomu já ještě řeknu víc během toho našeho povídání. Mohla bys nám říct, jak letos bude probíhat transformace, čeho se bude týkat? Adriánko, letos v roce 2020 bude ta transformace asi nejnáročnější, protože vlastně veškerá energie z vesmíru a tady na planetě bude soustředěna pouze a jenom na to, na očištění lidí. To znamená, každý máme ty své nánosy v podvědomí a v nevědomí, přes těch x inkarnací, který jsme tady strávili, tak jsme tam něco nazbírali a v tomto roce to není jenom o tom chceš, nechceš, musíš. Je to, že prostě je to celoplošná záležitost a že je to něco nezastavitelného. Čili všude ve vzduchu jsou transformační energie, které vlastně řídí takové programy, to jsou transformační, které řídí naše procesy. Čili, když to tak řeknu úplně jednoduše, většinou lidí si toho teda všimnou, jsme všichni v nějakých procesech, všichni jsme v transformačním procesu, čili v očišťování, který se zatím bohužel nedá vůbec zastavit. Takže, kdo se snaží tomu uniknout, jakože si jede na dovolenou, což je v pořádku, nebo si prostě zavře doma na několik dnů a nevychází, vůbec se tomu nedá uniknout, protože to je úplně všude. Je to ve vzduchu, je to v našem prostoru, v kterým žijeme. Dýcháme to, nasáváme to, prostě je to všude. Čili Neutečeme. Je to dobře, protože my bychom všichni rádi utekli. Někdy je to opravdu velmi náročný. A každý máme svý téma, ale to, co se opravdu řeší plošně a u všech, je vlastně čištění podvědomí. To znamená, jak se už jsem řekla, zbavování se všeho starého, co už je přežitý a co už nepotřebujeme a co je hlavně negativní, co nás negativně ovlivňuje negativně naše chování. Ať je to sobeckost, ať je to žárlivost, ať je to závislost, ať je to, nějaký cokoliv další mechanismy a bloky. Takže když letošní rok srovnám s těmi roky nazpátek, tak by se dalo říct, že před x lety tady bylo položen základní kámen transformace. Pomalinku to začalo nabíhat, nejdřív šli na řadu teda ti nejvyspělejší, čili my tomu říkáme první kolo transformační, pak druhý, třetí. A to se jakoby stupňovalo a každý nějakým způsobem jsme už začali prožívat své procesy, my tomu říkáme procesy, nebo takový ten pracovní název, na to je proces. Jinak další pracovní název je mazec a masakr. To slyším všude, to nejenom v našem kruhu. A to se neustále, jako ta rychlost se zvyšuje, ale to stojí, že je to úplně všude. Celá naše atmosféra je prošpikovaná transformačními procesy, programy. A záleží na tom, jak to je daleko a podle toho to s ním pracuje. Tyhle energie, čili chtě nechtě, všichni se očišťujeme, zbavujeme se starých nánosů. Můžeme proto my něco udělat, abychom transformaci urychlili, nebo aby se vlastně, když se to otevře a čistí, aby ta energie z nás nešla tak jako, dejme tomu, špinavá? Dříve jsme hodně mluvili o urychlení, teď o ní moc nemluvíme, protože nám to připadá dost rychlý. A spíš mluvíme o tom, že bychom to rádi zpomalili. A trochu zmírnili a sklidnili, protože někdy ty stavy jsou velmi náročné u každého.
Takže urychlení spíš v tom případě, když se někdo trápí s nějakým blokem, s nějakým tématem a nejde mu to prolomit, tak samozřejmě tam je to úplně na místě a tam je to žádáno a přáno. Ale jinak, jak tomu můžeme pomoct? Co je určitě na prvním místě nejpodstatnější, je zvědomovat si svá témata. Nenechat se jakoby vláčet, ovládat jenom tím svým podvědomím, ale zpracovávat to. Takže dejme tomu, když třeba někdo je závislý na někom, na něčem, tak tím, že si to uvědomuje v každé chvíli, kdy se to projeví, ty jeho mechanismy, tak tím, že se to uvědomuje, tak to automaticky zpracovává. Takže třeba když má partnerku, partnera, na kterým je závislý a v nějakým způsobem už mu to začíná vadit, protože to poškozuje ten vztah, on se cítí nesvobodný a ten partner samozřejmě, nebo partnerka taky, tak každým tím vnitřním projevem, když cítí zase, že jakoby si ho rád připoutal k sobě a vlastnil a seděl na té energii toho partnera a měl ho jenom pro sebe, tak ten moment je dobrý se zastavit a říct si, to vlastně já ani nechci. Nechci to dělat tomu partnerovi, protože prostě, nebo partnerce, protože od rána do večera mi říká, hele, já chci dýchat svobodný vzduch, prostě nech mě žít, nekontroluj mě pořád, nesleduj mě, nepronásleduj mě. A kvůli sobě i člověk sám je vnitřně uvězněný. Čili zpracovávat to vědomě, pomáhat tomu vědomě. Když to takhle člověk pěkně dělá, že teda si ty věci přizná, uvědomuje, vědomě zpracovává, tak se někdy stává, že ten program v něm, nebo ta vlastnost v něm začíná sílit, jelikož my vlastně tím zvědomováním to taháme jakoby takzvaně ven. To znamená, z toho podvědomí to uvolňujeme směrem nahoru do vědomí a někdy máme pocit, že nás to začíná i chvilkama ovládat, že prostě najednou se nám zatmí před očima a je to silnější než my. To je moment, kdy ten blok se jakoby uvolní, vyjeví se a ten moment my třeba nejsme schopni ho ovládnout, protože je, jak jsem řekla, silnější než člověk sám. Tak je nejlepší to rozdýchat, prodýchat a nechat to prostě odejít, nereagovat na to, protože většinou lidi to prožívají. Takže třeba stropí doma scénu na to téma, že je neustále pryč a že ho pořád musí kontrolovat, tak je to hrozný, že neodpovídá hned na SMSky. A taková ta klasika. Tak je dobrý v tom momentě to rozchodit, rozhýbat, rozdýchat a říct, to bude dobrý, to zase se sklidní a až se to malinko sklidní, znova si zvědomit, to je zase ta moje závislost, to prčit, teď snad už jsem někam pokročil, určitě to příště bude lepší. Takže takový ty návaly z toho podvědomí je dobrý prostě v klidu nechat odejít a jak už my říkáme, co nás nezabije, to nás posílí. A když nejde o život, tak nejde vůbec o nic v podstatě. Tak do toho dávat i tu lehkost bytí, což se jednoduše řekne. Ale v ten moment, když člověk prožívá ty svoje vnitřní trápení, tak se to hůř dělá udržet tu lehkost bytí a udržet se v rovnováze. Ale doporučuji, moc se to vyplatí. Nepodléhat těm emocím, které z nás jdou ven, jelikož někdy musí ven, někdy se musí vybít. Tak je dobrý jít do lesa, tam si třeba kopnout do kamene a neukopnout si palec. A nebo prostě zakřičet si ve volné přírodě nejlépe. A když ne paneláku ve 12 noci, to se nehodí. A prostě dostat ten přetlak ze sebe ven. Všichni prožíváme obrovský přetlaky. V ten moment, kdy se nám to uvolní z toho podvědomí, nebo ten blok praskne, tak taky zažíváme prostě černo před sebou a vnímáme, že prostě je nějaký konec světa, kolikrát máme i pocit, že skončil svět. Všichni to moc dobře známe. Nechat to odejít, poplakat si, pokřičet si, když je to možný, dostat to ze sebe ven a pak se to všechno zase uvolní, sklidní. Tak to jsou takový ty klasické projevy transformace těch našich procesů. A letos teda je to, jak na běžícím páse. Jeden blok za druhý, vyjde ven, my ho zpracujeme, jdeme dál. Čili to je hlavní motto letošního roku. A ještě je vlastně z hlediska astrologie letošní rok v Luně. Čili tou hlavní hybnou silou je měsíc,
její energie, čili ženský princip. A měsíc, kdo se zabývá numerologií, astrologií a podobnými vědami, tak ví, a tomu říkám věda, ono to je taková věda, tak ví, že měsíc je vždycky podvědomí. Takže i to téma prostě je nasnadně. A z dalších těch předpovědí víme, že to nebude lehký rok. Ono taky v tom podvědomí máme naskládané věci z minulosti a většinou to nebylo vždycky tady veselý na zemi. Tak to zvládneme. Příští ten další rok už bude úplně o jiných energií. Tak si to teď dočistíme všechno. Ano, ano. Takže je to vlastně pozitivní. Je, moc. A ty posuny jsou na každém neuvěřitelně vidět. Ono se to nezdá, jo? Protože my jsme sami v tom a máme pocit, že se cítíme často mizerně a máme někdy i lehké deprese z těch věcí, které prožíváme vevnitř a někdy i venku. A nevidíme celý ten proces odstupem. Ale když třeba někoho potkáme po delší době, tak nám řekne, bože, ty jsi zkrásněla, zlepšila, jsi se zjemnila. Ty záříš. Záříš, ano. Čili ty výsledky z toho čištění jsou obrovský. No. Teď já, když se na sebe vzpomenu, já jsem začala před 25 lety, když se zase vzpomenu, jaká jsem byla tenkrát, jaká jsem dnes, já bych nikdy neměnila. Kdyby mi řekli, hele, budeš zase stejná jako před 25, aby říkali, že mě nestraš. On to nebylo tak šílený, ale já jsem viděla ten život úplně jinak, přes ty filtry, které jsem měla, přes ty programy. Tak jsem to měla všechno taky mnohem omezenější, takže představa, že bych zase žila v tom mým malým omezeným světě, říkal, tak to ne, to po mě nikdo nemůže chtít. Čili všichni jsme na tom stejně. Krásníme, čím dál víc záříme, jako myslím vnitřně krásníme. I když navenek, samozřejmě ty procesy se na nás podepíšou. Takže já jsem třeba zažila případ, jeden známý se tak čistil, že mu do pár dnů vypadaly téměř všechny zuby. My jsme ho neviděli několik týdnů, po týdnech nám přišel, říkám, kde máš zuby? Celý horní patro mu vypadalo. Říkal, já mám tak silný procesy, takový odblok, že normálně ty zuby mi lítají z pusy. Nebo tolik lidí ztrácí vlasy, já je teda taky ztrácím, tak si vždycky udržuju, zůstaňte trochu na hlavě. Jak já bych vypadal. Čili já tím chci říct, že ty procesy se podepisují i na tom těle samozřejmě. Takže odchází, kůže se nám zhoršuje, zhoršuje se nám kvalita vlasů, oči, my se shodujeme všichni na tom, vždycky se někde sejdeme a říkám, taky tak mizerně vidíš, já už si připadám jako důchodkyně. A jo, jo, já, ty malinký písmenka, co jsem nedávno viděla, já už na to potřebuji 2 dioptrie. A říkám, no protože se nám čistí šestá čakra, zádu programovací centrum, to je neustále rozvibrovaný, tak ten zrak není ostrý. Takže se shodujeme na to, že se nám horší zrak. No o zubech ani nemluvím. O pleti taky už jsem řekla, že ani nemluvím. Na váhu teď v zimě všichni trpíme, že máme nesmírně suchou pleť, protože prostě ta očista se na té kůži podepisuje. Takže dočasně se nám jakoby na tom tělíčku všechno zhorší. I činnost orgánů. Ještě taková malá věc, já jsem teda přibrala, tak jako většina lidí okolo mě. A to proto, že prostě to tělo je tak po těch procesech vyčerpaný, že hůř spaluje, nemá energii. Tak já si vždycky říkám, tak pozřu něco, co spálí docela dobře. Většinou jim lehké věci, miluju zeleninu, miluju ovoce a podobné věci. Ale když jsem třeba v očistě, to tělo, teď si momentálně u mě zrovna čistí to fyzické tělo, to taková ta poslední štace a pak už doufám bude klid, tak vidím na něm, že nemá energii, že to těžko spálí a že když se čistí, tak potřebuje tu energii na ty procesy a nemá energii navíc nazbyt na to, když já bych se pořádně chtěla najíst s prominutím. Takže vím, že až se dočistí, tak já si za prvý oddechnu, zase naberu energii a zase začnu líp spalovat a zase to. A co se lidi úplně nejvíc ze všeho stěžují, včetně mě, je trávení. Všichni máme obrovský problémy s trávením a to proto, že za prvý je to hodně, co musíme strávit. Všechny ty vnitřní procesy a ty vnější procesy my musíme nějakým způsobem strávit a my to už ani nestíháme strávit.
protože toho je tolik, jo. Toho, co se v nás děje, to, co se vortí, ty bloky, ty programy, všechny ty filtry, co odpadávají z těch očí, tak prostě to nestíháme strávit. Já za těch xx let, už to jenom ze mě lítá ven a už ani to až ani neřeším, protože prostě to se ani nedá, obzvlášť ty nevědomí věci, ty se už ani nedají řešit. Takže to je první důvod, že to nestačíme strávit a máme na to energii. Další důvod, že tady vlastně v tom centru, tady je centrum nejenom vnitřní dítě, ale tady je centrum všech programů. A za těmi programy sídlí naše duše. Takže co ona dělá, ona svým, s tím světlem zevnitř jakoby vytlačuje nebo čistí, uvolňuje ty, všechny ty programy, co v sobě máme naskládané za těch x inkarnací ven. Čili to trávení je neustále jakoby v nějakých tektonických činnostech, nebo jak bych to řekla, jako když pracuje sopka. Jako neustále tou třetí čakrou, tím trávicím traktem vylučujeme něco ze sebe, ty staré věci ven. Čili když náhodou je klid, tak třeba mě tráví dobře, to je teda relativně krátká chvíle během toho dne, a pak cítím, že zase něco jde ven, něco starého, prastarého jde ven, a zase prostě celý to tráviničku mám rozhozený a chvilku to trvá, než to všechno vyjde, než ta moje duše tím světlem, než se to uvolní ven. Tak to máme všichni, proto máme všichni problémy s trávením, protože tady je to hlavní centrum a pak vzadu je programovací centrum. Zažívám neuvěřitelné příběhy, kdy třeba jedna paní asi tak silně vzadu čistí to svý programovací centrum, no ono se to čistí, že jí tam upadávají vlasy, že tam má takhle kolečko. Úplně neuvěřitelný, nebo má ulámaný vlasy tam vzadu. Čili to k tomu trávení. Že s tím většina lidí má velké problémy. A já vždycky říkám, netrapte se tím. Ono, až se to všechno vyčistí, tak to odezní a zase bude normálně fungovat. Ve většině případů. Zmínila jsi vycházky do přírody, jak nám příroda nebo bytosti lesa pomáhají s naší transformací? Moc. Ono totiž, protože jsme všichni v procesech, tak dříve třeba, když měl nějaký trápeníčko, nějakou depresi, tak navštívil přítele, přítelkyně, kamarádku, kamaráda a tam se nabil v tom, že si postěžoval a tak nějak tak tím chlácholem, tím utěšováním se nabil od všech těch možných přátel nebo v rodině. A teď to nefunguje, protože každý máme své starosti a každý bychom spíš ty starosti tomu druhému sdělili. Takže si navzájem lidi vyměňují ty své trápeníčka a starosti a nemají se jakoby na koho nabít. Nikdo tam, málo kdo je v pohodě a vyrovnaný a nic se mu v životě vůbec neděje. Takže nejlepší nabíjecí stanice je příroda. Kdy ta je prostě svým způsobem ve své energii, je prostě čistá, je krásná. Takže já to mám takhle a většina lidí to má úplně stejně, že mě je nejlíp v přírodě. Já tomu říkám, jsem doma mezi svými, já miluji zvířátka a chráním je svým tělem a svou duší, když to jde, protože prostě pro ně to jsou nádherné, nevinné bytosti. A takže mě je tam nejlíp a většina lidem je tam nejlíp. Prostě je to prostor, kde se ještě můžeme nabíjet. Pak ještě je další způsob, co člověka nabíjí, je hudba, tanec. A všechno, co prostě mu dělá dobře, každý máme svoje svoje témat, které nás nabíjí. A tak to ještě k přírodě a k jiným formám nabíjení. Teď si vlastně vyjmenovala činnosti, které vypínají náš rozum, mysl, ale napojují nás na tu pravou hemisféru. Takže to je ta cesta z toho, to jako pustit a být ve svém středu? Ano, vidíš, děkuju moc. Ne, to jsem měla ještě dodat. Úplně na začátku, že jak si pomoct, nejenom to zpracovávat, ale umět to i pustit. Děkuju. To je nesmírně důležitý, protože když to neumíme pustit, cokoliv, ať je to jakýkoliv program, jakákoliv vlastnost, když si to držíme, tak vlastně si ubližujeme. Ubližujeme sobě, ubližujeme všem okolo, protože se zbytečně příliš dlouho zdržujeme nějakým to svým vnitřním vězení. Každý ten program nás může věznit. Jak jsem říkala o té závislosti nebo
o čemkoliv. Každý ten filtr nám odfiltrovává ten jasný a radostný pohled na svět. Na neradostný svět. Diváci tě moc zdraví a napsali nám pár dotazů. Mohla bych je postupně začít číst? Určitě. Jo? Takže paní Locika píše. Ráda bych paní Alžbětě moc poděkovala a chtěla se zeptat, jak na cestu probuzení přišla. Jak už jsem řekla, bylo to před zhruba teď už 125 let. A ono to teda už pár let předtím se začalo se mnou něco dít a já jsem tenkrát hodně tancovala, v divadle jsem tancovala. A vždycky při improvizační tanci jsem cítila, že se něco ve mně děje, co zdřívečka neznám. Začalo můj podvědomí prostě pracovat. Pak jsem šla do zahraničí studovat a tam se to otevřelo úplně a skrze jednu kamarádku jsem se dostala k jednomu moudrému učiteli, který mě otevřel. A v podstatě moje, když se objevilo to nejhezčí ve mně, to nejsilnější ve mně a pak to bohužel netrvalo dlouho a pak jsem nastoupila na cestu očisty, na cestu hluboké transformace. A v podstatě to byly tři učitele, kteří mě nejvíc ovlivnili a kteří mi nesmírně pomohli. A co odpověděli mi nejen ty nejdůležitější dotazy, které jsem měla, protože před těma 25 lety těch lidí tolik nebylo, co si prožívali vnitřní probuzení. Vnitřní transformace. Mně se stalo, že když mě otevřeli, čili probudili, tak jsem byla jasnoslyšná, jasnovidná a vůbec jsem se s ním neuměla poradit. Prostě z normální holky najednou tady byla žena, která vnímá lidský osudy, vnímá génia Loci a ty jeho informace o místě, o čase. Vnímá hlasy, všechny možné hlasy, odchytává rádiové vlny, televizní vlny. Tak jsem si říkala, jestli se něco nestane, tak skončím blázinci. Protože prostě na to se nezvládám to. A vždycky mi nahoře říkali, že to zvládnu. A že jediná cesta ven je uzemnit se. Tak jsem se učila se uzemňovat a oni se mi ty schopnosti stejně pozvolna začali zavírat těmi mými procesy, tím, jak jsem se očišťovala a tím, že jsem na to nebyla ještě úplně zralá a nevyužila bych toho správně. Ale pro mě bylo nesmírně důležité tohle prožít, protože jsem najednou, tím, že se mi úplně změnil život o 360 stupňů za prvý a za druhý, že já jsem našla svůj smysl života. Protože jsem věděla, že co chci, co nechci. Že bych chtěla moc pomáhat lidem, žít úplně jinak než doteďka. To mi nesmírně pomohlo. A že jsem začala vnímat ten život okolo sebe úplně jinak. Že je živý, že je plastický. Že pracuje. Je to plastický, doufám. Říkala jsem to správně, že jo? Asi jo. No, že má tvary. Tvary. Že všechno je živý, že i ta rostlinka má. Je bytí. A že zvířata jsou bytosti s duší a s duchem. A od té doby taky jsem přestala jíst maso. To prostě by nebylo přípustné. Když jsem viděla já jsem viděla zvířátko plus jeho ducha a jeho duši. A jak vlastně je to v jedné symbioze. No takže já od té doby vlastně jsem se stala vegetariánem. Čili mě to neuvěřitelně otevřelo, nastartovalo a úplně nikam jinam posunulo. A pak už jsem se jenom kráčela dál a tak. Jenom kráčela dál. A hlavně jsem začala vidět život úplně z jiného úhlu pohledu. V podstatě mi začal dávat úplně jiný smysl. A ten nejvyšší smysl, který ten nový pohled na život, který mi teda se naskytl, byl, že nechci žít jenom pro sebe. Že mi to připadalo jako už nepochopitelný. Já už jsem od té doby nedokázala žít jenom pro sebe. Do té doby jsem si tancovala, studovala a tak nějak měla jsem spoustu přátel a tak to bylo, znáte to na kolejích, to bylo dejchánků, že jo. A bylo veselo a bujaro a po tom obrovském zásahu a probuzení jsem už spoustu věcí nebyla schopná. Dál jsem se radovala, dál jsem měla spoustu přátel, ale už jsem život viděla jinak. Ale to nejvíc, co se změnilo, bylo, že jsem odmítala žít svůj malý sobecký život. Že to bylo neslučitelné s tím mým poznáním,
Čili nemohla jsem pozřít bytost, to znamená jíst maso. A jejich produkty mi nevadí, to je úplně jiná rovina, takže jsem se stala jenom vegetariánem, ne veganem. A navíc jsem to ještě potřebovala, mě vajíčka dělají nesmírně dobře a mlíko mi taky vůbec nevadí. Nemám a cítíš rozdíl, když je to s láskou přijímané? Ale to hlavně tím, že pozřeš bytost, tak je to úplně jiné, než něco, co vyprodukuje bytost. My taky produkujeme spoustu věcí, kterými pak zpracujeme. Čili to je úplně jiný level. Tak a jak se už jsem řekla, a teď to shrnu a ukončím, že ta největší změna u mě byla, ne, že jsem slyšela a viděla zvuky a obrazy a všecko možné, a minulý životy a budoucí životy, ale že jsem si uvědomila, že nechci žít jenom pro sebe, že to nedává smysl, že to je nedůstojný bytosti, která dokáže myslet, vnímat, cítit, jenom si tak žít pro sebe. Tak to byla u mě asi největší změna. No. Paní Vanda píše. Dobrý den, úvodem děkuji za pořady všem moderátorům i všem, kteří mají na tom své zásluhy. Myslím, že Alžběta je, alespoň pro mě, tváří cest a symbol pokory a laskavého naslouchání. Chtěla jsem se zeptat, jak vybírá hosty, zda podle svého nacítění a vztahu k nim? Představila i hosta, kde se spletla a již by ho nikdy nepozvala, protože jeho činnost není vhodná šířit. Musí mít ke svému hostu osobní vztah nebo dělá rozhovor, i když s hostem nesouzní, ale chtějí jej posluchači? Vybírání z hostů nebo mezi hosty, to není jednoduchá věc. Já se snažím pozvat lidi, kteří nejsou nějak extrémně založení. Za prvý, aby nezaváděli diváky, což je nesmírně těžký, protože nejsme dokonalí, čili každý k něčemu inklinujeme, ale ta škála toho extrému nebo extremismu je obrovská. Takže když to malinko se ničím zabýváme, tak to pro mě není extremismus, to je naše cesta. To je velký rozdíl. Takže se snažím vybírat lidi podle toho, co jsou schopní poskytnout druhým, jak motivují druhé. A co vlastně ty druzí si od nich můžou vzít. Čili snažím se, aby to bylo jakžtaž v rovnováze, různá témata, různé motivace pro lidi, ale žádný extremismus, tak to je. A to je první kritérium, nebo stejně silný kritérium jako to druhé, že nesmí být člověk, který škodí, jako temný člověk nebo sobecký, který prostě to dělá proto, aby uškodil lidem. No tak to je možná to nejhlavnější kritérium, to už jsem říkala xkrát v našem povídání, že to je zásadní, ale tak oni naštěstí ty energie se odpuzují, takže on by tady ani s náma nevydržel ten člověk a my s ním taky ne, takže to už je vyřešený. A že každý máme nějaké ty své programy nebo nějaký rozměr ega, to je normální, tady nejsme dokonalí. Některé lidi znám osobně, tak je moc ráda pozývám a je to taková pro mě, protože je znám a znám i jejich soukromé životy, tak je to taková pro mě jistota, že se třeba stane něco, co bych nerada. Některé lidi znám tak jako povrchně a neznám je víc osobně, ale vím, že prospívají druhým. Tak je taky pozvu. Někdy se stane, že lidi mi napíšou na někoho doporučení, já ho neznám vůbec, tak se snažím se na něj naladit, nacítit. Někdy zvažuji, říkám si, no, pro některé diváky to nebude vhodný, ale najdou se diváci, kteří přesně tohleto potřebují, tak ho ráda pozvu, toho človíčka. Stalo se ti někdy, že všechno bylo v pořádku, pozvala si hosta, natočila si rozhovor, ten rozhovor byl skvělý a potom najednou se třeba tomu člověku rozjeli procesy nebo neustál tu slávu? Jo. Někdy se stane, že pozveme člověka, který není tolik známý, nemá moc velkou klientelu a tak nějak pokoře přijde, něco předá, dobré věci předá. No a pak se stane, že lidi mají o jeho metodu nebo o jeho praxi zájem, začínají se ve velkým ozývat. No a to mu samozřejmě dělá dobře a někdy se nám stalo asi tak třikrát, možná i pětkrát, že tomu člověku pak stouplo, já to řeknu, to je natvrdo ego. A on to ego přestal zvládat a v podstatě z normálního člověka se to posunulo úplně do nějaké té egoistické scény a nás to moc mrzelo.
A já to potom jednoduše, když to je přes čáru a když ty lidi už by nepříjemně ovlivňoval, nebo když potřebuje sám si to v sobě srovnat, tak někdy třeba to video stáhnu. A nedávno jsme měli takový případ s jednou ženou, která měla úžasné schopnosti, my jsme ji poznali a byla docela v pokoře. A byla otevřená všemu novému, dalším, prostě měla kapacitu, měla spoustu energie. Tak všechno bylo úžasné a byl o ní obrovský zájem a pak se stalo to, že prostě ten velký zájem ji podporoval její sebevědomí až natolik, že začala ztrácet schopnosti. S tím, že mi lidi volali a stěžovali si, jestli to myslím vážně, že u ní byli. A ona jim říkala pravý opak, nebo přijel někdo s rakovinou a ve vysokém stádiu a ve velkých procesech, prostě ve vysokém stádiu. A ona začala vyprávět věci, které prostě se bohužel nestaly. Stalo se pravý opak. Takže já jsem všechny rozhovory s ní nechala stáhnout a snažila jsem se to prostě uklidnit. A to nebyla moje chyba. Já jsem dala prostor a neručím za to, co to potom s tím člověkem udělá, jestli sám ukormiluje nebo ukočíruje to navýšené sebevědomí, anebo ne. Za to v podstatě já už neručím, ale zase je fakt, že se snažím to okamžitě nějak vybalancovat. Buď mu člověku to řeknu, aby trošičku se zmírnil a to video, ten rozhovor s ním tam necháme. Někdy to ani ten člověk nechce slyšet, nebo se k němu ani nedostanu. Takže se stane to, že stáhneme jeho rozhovor. Takže pokud vám tam někdo chybí na cestách, tak si buďte jistý, že jsme to stáhli buď z tohoto důvodu, že nechceme podporovat něco, co z našeho pohledu není správné, to hodně navýšený sebevědomí, anebo scházející schopnosti, protože prostě s egem ty schopnosti ubývají, anebo ten člověk se to sám přál, to se taky nestane. Že třeba si projde nějakým silným procesem a je jiný, prostě třeba za rok udělá obrovský pokrok a poprosí nás, aby jsme ten rozhovor stáhli, že to je jeho staré já, že se na to nechce dívat a nechce, aby ty lidi vnímali jeho staré já v pořádku. Tak další důvod. Děkujeme. Paní Vanda ještě pokračuje s otázkami. Ptá se, jestli se zabýváš i soukromou praxí. Překvapilo ji, jaký máš přehled v astrologii a regresi? Astrologii jsem začínala před těmi 25 lety. To bylo první, kde jsem hledala sama sebe, ještě dřív, ještě možná před 30 lety. Takový ty horoskopy v časopisech. Kupovala jsem si pak knížky, znamení, tak jsem se tam studovala, říkala jsem, no tak to musíme vyčistit, to se mi líbí a tam to se mi nelíbí. Takže já jsem se vlastně skrze astrologii poznávala a skrze numerologii jsem se poznávala. To je takový nejdostupnější a nejrychlejší a nejsnadnější. A astrologie se mi tenkrát zalíbila natolik, že jsem začala naučila jsem se jí, chodila jsem na kurzy a začala jsem sestavovat horoskopy. A zjistila jsem, že to není jenom o konstelaci planetě, to je o intuici. A tenkrát, když mě otevřeli, tak já jsem, ještě neexistovaly tabulky, ještě neexistovaly programy v počítači, čili jsme všechno museli z efemeridu sami vypočítat, což trvalo půl dne. Sestavit horoskop trvalo půl dne až den. Dobře udělat horoskop. Dneska to všechno udělá za tebe program. Dáš tam datum a on ti vyjede veškerý konstelace. Dříve to bylo takový pracný. Nicméně dělala jsem na zakázky takhle lidem známým okolo horoskopy a když mě otevřela, jak jsem dělala dobrým přátelům horoskop, to byl manželský pár. A jak prostě funguje, tam musí fungovat intuice v tom. Astrologie. Když nemáš intuici, nemůžeš dělat horoskopy, anebo ji děláš. To je taková technická astrologie, kde jenom vlastně znáš, máš naučený konstelace, co jak se projevuje, to není dobrý. No tak jsem do toho použila intuici a ten můj, ten manželský pár a ten pán měl rakovinu ve vysokém stádiu a já jsem se mu to bála říct, protože druhý den měl jít na dovolenou a nechtěla jsem mu zkazit dovolenou. No a druhý den mi zavolali, že nikam nejeli, že je v nemocnici na kapačkách a že zjistili, že je celý zasažený nádorem nebo prostě rakovinou. A to byl tenkrát moment, kdy jsem přestala dělat druhým horoskopy na objednání, protože pro mě to bylo, protože se mi dobře znala a je to moc milí lidi, tak to pro mě byl velký zásah do života. Takže teď astrologii jenom tak těch 25 let
Jí mám tak jako na zpestření a je to prostě zábavný. Já mám jí ráda, je to prostě prastará věda tady na zemi. A dříve podle astrologie se všichni vládci řídili. To prostě každý měl svého dvorního astrologa. To je takový jasnovidec, v podstatě je to jasnovidění. Takže jsem začala astrologii a mám jí moc ráda, numerologii, tak všecko možné jsem si prošla, ale u astrologie prostě tam je takový něco jako navíc pro mě. Asi, že máme rádi ten vesmír a tam ze zhora z těch planek to vyčítáme, nebo načítáme. Může další? Mm-hmm. Jak vidíš budoucnost naší země, Čech, Slovenska i planety? Já to vidím veskrze optimisticky. S tím ale, že ten realistický pohled na současnost tam musí být. To znamená, že momentálně jsme v procesech velkého očišťování, velké transformace, všichni, celé lidstvo. Odchází hodně lidí, teď odchází, zatím odchází lidé, kteří už, buď už mají hotovo, anebo svoji transformaci nezvládají. Takže buď si teda třeba sami vezmou život, protože to ukončí, protože to nezvládají, nebo se jim spustí karma a přijdou o život, ať násilím nebo nějakou autonehodou, a nebo prostě odejdou skrze nemoc nebo náhle, protože prostě ta zátěž je tak silná, že tím to ukončí, a nebo už mají hotovo a chtějí se znova inkarnovat do nového těla a nové příležitosti a chtějí už tvořit a chtějí pomáhat. Takže to se teď děje hodně. Hodně lidí odchází a bude odcházet teda ještě letos víc. A mají odcházet i ti, co tady škodí, s čímž je samozřejmě obrovský problém, to není tak jednoduché vyhodit někoho, kdo nechce. Paní Vanda se ptala na Čechy, na Slovensko a na globální planetu. Mně teď napadá otázka, je budoucnost nebo osud Čech a Slovenska stejný? V podstatě, teď mluvím o středních Čechách, spíš západních Čechách. Čili bez Moravy ta část Čech je hodně namíchaná s Kelty, takže my jsme takový napůl Slované, napůl Germáni, Keltové. Máme malinko jinou mentalitu než Slované na Moravě a na Slovensku. Což je dobře, navzájem se doplňujeme. Já tomu vždycky říkám, Čechy jsou hlava, Morava je srdce. A Slovensko je tělo a jedno bez druhého nemůže žít a všechno je v pořádku a všechno je správně a navzájem se doplňují. Takže my máme malinko jinou evoluci, než mají na Slovensku. Já mám Slovensko moc ráda tam jezdím a nesmírně jim fandím. A pokaždé mě překvapí, v něčem jsou rychlejší než my a v něčem zase ne. Co se týče vědomí, tam máme my malinko víc energie, protože my jsme ta hlava. Co se týče těla, Slovenky chodí nejenom nádherně oblékané, jejich jídlo je výborný, milují pohyb, tanec a jsou živější, takže tam zase oni mají mnohem víc energie než my, což je taky v pořádku. A abych nevynechala Moravu, tam zase je taková pohoda, prostě to srdíčko tam je cítit, teplo tam je cítit. A takže tam zase mají oni víc energie. A navzájem se prolínáme, to je úžasný, spoustu lidí chodí za prací ze Slovenska do Prahy, nebo do Čech, nejvíce do Prahy. A naopak, spoustu Čechů spolupracuje se Slovenskem, podniká se Slovenskem, takže často zase jsou oni tam. A navzájem se to prolíná a to je moc dobře. Prostě jedno bez druhého není ono. Navzájem se doplňujeme a já nám všem moc fandím. A mám tohle území moc ráda a je mi tady moc dobře. Takže když tady říkáme nějaké předpovědi, tak se to týká i Slovenska, není to nějak úplně rozdělené? Určitě, určitě. Stoprocentně. A paní Vanda má poslední dotaz. Mm-hmm. Jestli máš nějakého vysněného hosta, kterého by si chtěla pozvat a na co by ses ho zeptala? Mm-hmm, mám. Možná se mi to podaří a možná taky vůbec ne. Tak, teď z těch celebrit, které jsou známé, tak samozřejmě Keanu Reeves, ten, který je hlavní postavou Matrixu. To je nesmírně zajímavý a hluboký člověk, který kdyby mohl vyprávět, co prožil a co cítí a vnímá, že bychom se divili. Tak toho bych moc ráda pozvala na rozhovor. Třeba někdy se dostane do Čech, do Prahy.
nebo vůbec do Evropy střední. Tak pak jsem si moc přála se nějak dostat k Julianovi Assangeovi, jenže já si nejsem jistá, jestli ještě žije. Od té doby, co ho zatkli, tak ho mučili a byl na tom moc špatně. Tak a když se snažím, prosili jsme za něj a posílali jsme mu tam energii, lásku a ta zloba a ten hněv na něj je obrovský ze strany systému. Takže nevím, jestli s ním ještě vůbec je šance někdy ho potkat a vůbec se k němu dostat a nevím, jestli tady ještě mezi námi. A tak to byl Julian Assange. Pak bych moc ráda Fulforda, Benjamina. Taky asi nebude šance, taky se musí skrývat, schovávat, asi nejezdí jen tak, nevím, jak to teď je. Ale jeden čas se musel skrývat a vůbec nevím, jestli do budoucna se zamíří do Evropy. Tak to byl taky takový můj sen. Další sen je Elon Musk. Oni samozřejmě systém mu nic neodpustí a velmi ho kritizuje. Ale kdybychom ho nechali mluvit, asi bychom se hodně divili, co by nám všechno prozradil, jaký má plány do budoucna. A protože to je stará inkarnace Tesly, nebo prostě inkarnace Tesly, Nikoli Tesly, doporučuji velmi si přečíst knížky o Nikolovi Teslovi. A nejenom jeho životopis, to je nesmírně zajímavý, ale vůbec jeho vynálezy. A ty poslední desítky let v jeho životě byl na práně. To je známý a i veřejný zdroje to dokazují, že nikde nepil, nejedl nebo maximálně se napil. A on pak vlastně už byl jenom ve světle. A v jedné knize napsal, že až se znova vrátí sem na zem, oni vlastně se k němu zachovali velmi špatně, protože prostě nejenom, že mu nerozuměli, ten rozum mu nerozuměl, ale taky proto, že ho jeho objevy nebo svět, nebo tu vládu a koncerny i jeho objevy nesmírně ohrožovaly, takže mu vyhrožovali a tak dále. Takže se uzavřel, stáhl se a v jedné knize napsal, že až se znova inkarnuje, že všechno to, co nemohlo být zrealizováno, že prosadí a zrealizuje. A teď je v Elonovi Muskovi a má velké plány. Už čas se mu podařilo zrealizovat a to nejlepší teď čeká lidstvo. A myslím, že kdyby mohl mluvit, tak bychom se hodně divili. Tak já mu moc fandím. Ale zase nemůžu tolik mluvit, protože je to všechno načasovaný, kdy, co, jak se dostane mezi lidstvo. Záleží taky na nás, jak a kam se posuneme. Takže Elona Muska bych ráda pozvala. Taky VK, čili Ironet a E-News, teď napsal zajímavou knihu. Superkrize se jmenuje ta kniha. A to doporučuji si přečíst. Já bych 90% z té knihy potrhla a odsouhlasila. Nesmírně zajímavý. Takže toho bych taky ráda, ale ten se sem vůbec fyzicky nemůže dostavit. Tak třeba se nám podaří s ním uskutečnit rozhovor na dálku. No a ostatní spoustu přání jsem si splnila. Jako s vámi Vishwananda, to byl můj sen, tak tady byl ve studiu, taková láska krásná. Mluvila jsem o samých mužích, ale ještě můj sen je pozvat na rozhovor Little Grandmother, naši babičku malou, Keisha se jmenuje, nesmírně zajímavá žena, ona teda se stáhla, protože taky už byla nepohodlná společnost, jak se stáhla, ale tu bych taky moc ráda na rozhovor. Keishu. Tak držíme palce. No. Paní Ela píše, paní Alžběta má kontakty na Jasnovice a podobně. Co se od nich dozvěděla za předpověď pro tento rok? Děkuji velmi pěkně za odpověď a přeji paní Alžběce příjemný rok 2020. Děkuju. No, v podstatě se všichni shodujeme v jednom a tom samém, že to bude těžký a náročný rok. Ale že když si to nastavíme tak, že s největší lehkostí do všeho budeme dávat lehkost, nic nebudeme přehánět, čili emoce a další jiné trápení s čímkoliv, takže se ten rok pak dá projít relativně dobře. V podstatě jsme se všichni shodli na tom, že bude náročný,
A každý z těch jasnoviců, astrologů, tam vidí nějaké ty úseky, které budou nejnáročnější. A jeden dokonce řekl, že celý rok hrozný. Říkám, no to je úžasné, to nikomu prostě ani neříkej. Lidi už takhle z toho zdrchaný, ještě tohleto. Tak jsme se tomu zasmáli. Nicméně to tak jednoduchý není s tou depresí nebo s tou negativitou. Je to tak, že pokaždý, když něčeho se zbavíme, tak se nám nesmírně uleví. A my se můžeme z toho radovat. Takže já to vidím tak, že ten rok bude neuvěřitelně posunující, neuvěřitelně evoluční pro každého z nás. A doporučuji se nezaměřit jenom na ty procesy, ale na ty výsledky těch procesů. Že se nám lepší vztahy, že se my celkově lepšíme, máme jiný pohled na život, zralejší, možná ne tak zatížený. Takže vždycky, když něco odložíme, tak se nám uleví. A to je heslo tohoto roku. Odlož, aby se ti ulevilo. Tak si to prosím nastavte. Fakt. Paní Ivana píše. Milá paní Alžbětko, než na vás budu mít otázku, chci vám i vaší televizi popřát v novém roce hlavně zdraví, lásku, štěstí a hodně skvělých hostů. Prosím, ráda bych se zeptala, jestli máte v plánu letos mít více rozhovorů o andělských bytostech a pokud ještě můžu, sleduji vás teprve krátce a ráda bych věděla od paní Alžbětky, kdy ona sama pocítila na sobě schopnosti vnímat duchovní svět, prostě jak to začalo. Přeji všem krásný večer, vaše posluchačka Iva. Andělské bytosti jsou nejenom mezi námi, ale hlavně nad námi. Anděli miluji, pracuji s nimi neustále, s archanděli obzvláště. Nedávno jsme se smáli tomu, že všichni archanděle, říkáme jim smrťáci, mají ty, co dokážou přenést bytost z jednoho břehu na druhý, takže mají teď absolutní žně. Přes časy. Přes časy, ano, určitě mají, dělají přes časy. Nicméně určitě se pozvu hosty, kteří se zabývají anděli, archanděli. Moc ráda. Je to moje oblíbené téma. Teď bez nich bychom tady vůbec nemohli fungovat. Kdo by nás chránil před nebezpečím a kdo by nás podporoval? Vše? No. Mohla bych být trošku víc. Já jsem nedávno vyprávala takovou veselou historku. Byla jsem takový skupince a lidi se mě ptali, jak mi andělé pomáhají, archandělé v tom životě. A tak jsem si vzpomněla jednu, tak jsem vyprávila takové ty vážné věci, kdy mi moc pomohli a tak. A kdy mi zachránili život, a že několikrát. A pak jsem si vzpomněla takovou, aby jsem to odlehčila, celý tu vážný téma. Tak jsem si vzpomněla, že jednou mě nesmírně bolel zub, ale tak mě chytl zub. Když chytne nerv, to je něco strašného, ale tak mě tak bolel zub. A k zubaři to bylo už pozdě večer, už bylo prostě to a na pohotovost jsem nechtěla, co mám hrozný zkušenosti. Tak jsem prosila nahoru a volala jsem do nebes, aby mi něco s tou bolestí udělali. A víš, co mi přišlo ze svora? Prosím tě, ven si Ibalgin. Já jsem si ho vzala a do půl hodiny bylo po bolesti. Vidíš, jak tě poradili. My máme takový ten rychle vstřebající se brufen, tak jsem si ho vzala. No, v klidu jsem se vyspala a jak jsem se u toho zasmála, říkám, oni mají taky pravdu občas. Takže než by oni složitě, prostě mi to tam léčili, stejně to muselo jít ven, ten zub, ten byl úplně prohnilý, tak jsem si vzala i balkán, druhý den šel ten zub ven. Tak to takové odlehčení do toho vážného tématu o bytostech, andělech, archandělech. A jinak teda mi pomohly v životě neuvěřitelně. To bych mohla hodiny vyprávět neuvěřitelné příběhy, co jsem zažila. A to je takový veselý, takový pozemský. Třeba někdy budu. Třeba někdy příště budu vyprávět, co všechno dokážou, jak dokážou se projevit ve hmotě a tak. Paní Věrka Řeháková píše. Dobrý den, milovaná Alžbětko. Děkuji za práci, kterou děláte a díky vám jsem se připojila k masové meditaci a našla inspiraci pracovat dál na sobě a pomáhat planetě a dalším lidem a šířit světlo a lásku. Děkuji za tolik úžasných informací. Našla jsem odpovědi na otázky a budu se vzdělávat dál. Zatím nevím, odkud pocházím, ale mentálně jsem dračí rytíř, mám svého draka a je to úžasný pocit. Čistíme vše kolem planety, na měsíci a pod zemí, kde bylo temno,
a letos je s láskou a světlem. Chtěla jsem se zeptat, zda budete v pořadu informovat lidi o tom, že díky úspěšným masovým meditacím jsme zvítězili a pomáhají nám světelné bytosti nastolit tu pořádek a ráj na zemi. Miluji vaše hosty a přeji vám vše dobré. Děkuji za tento pořad, je víc než světlo naděje. Otevírá nám oči, informuje nás a inspiruje. Děkuji moc, Věrka. Já taky moc děkuji. V podstatě lidem, kteří pracují pro planetu a pro vesmír, prostě si říká světelný pracovníci, lightworker, těch je nás obrovské množství, čím dál víc. A popravdě tihle lidé jsou nesmírně důležití. Ono sice všechno se rozhodne ve vyšších sférách, čili veškerá politika se dělá mimo planetu Zemi, myslím ta skutečná politika o planetě. A pak to musí nějakým způsobem se zrealizovat všechno, že jo. Tam se řekne, dobře, začíná nový věk, teď potřebujeme lidstvo pořádně pročistit, aby byli schopni se udržet na planetě, která bude mít vyšší vibrace, aby prostě byli konečně zodpovědní, aby se prostě chovali tak, jak mají, takže to všechno se naplánuje, naprogramuje. No a my to tady začínáme žít, ale k tomu potřebují takzvané kotvy nebo prostředníky, to jsou lidé v tělech nebo duše, bytosti v tělech, čili lidé. A tak veškeré ty hromadné meditace a hromadné prosby mají několik smyslů nebo několik účelů. Za prvý, že teda o něco prosí, vysílají prosbu nahoru, aby nahoře to vyslyšeli a řekli ano, lidi tam mají s něčím problém, pojďme se tím zaobírat, ať je to rada galaktická, ať je to rada transformační, která rozhoduje o transformaci a řídí transformaci. Nebo to vysílají ke konkrétním bytostem, jako jsou archanděle třeba Michael, který je ochránce planety a tak dále a spoustu dalších, nebo přímo nahoru do těch nejvyšších míst, jako je k Bohu nebo ke stvořiteli. Takže první smysl to má, že se o něco žádá a prosí a doufáme, že to je vyslyšeno a pak to většinou nějakým způsobem pracuje a je to vyslyšeno. Druhý smysl to má, že ty lidé, co pracují se světlem a jsou napojení na světlo nebo na tyhle ty bytosti, tak jsou kotvami pro jejich světelné práce, programy. A tím, že oni se od tomu otevřou, tak skrze ně sem proudí spoustu světla a spoustu nových informací, spoustu nových programů a celých systémů, světelných systémů. No a za třetí, jaký to má ještě další smysl a taky velmi důležitý, v podstatě, než nahoře se o něčem nesmírně podstatným rozhodne, a když se rozhodne, potřebují kritické minimum. To je vždycky nějaký počet lidstva, nebo z lidstva, nějaký počet lidí, který už je probuzený, který prostě je funkční pro světlo. A když ten počet je splněn, tak se potom ta věc vykoná. To nové rozhodnutí, nebo ty nové programy, nové systémy, které sem se předají, nebo které sem pak proudí, tak se to zrealizuje. Takže tyhle světelní pracovníci nebo lidé, kteří pracují meditací, napojí se na světlo, jsou svým způsobem i do počtu nějakého kritéria. Někdy třeba nám konkrétně přijde i počet lidí a já si najednou všímám, že lidi na celé planetě se ve stejnou dobu začnou spojovat, začnou vysílat nebo začínají vysílat prosbu a tím se realizuje ta podmínka, kterou nám tady nastavili, že pokud nebude určitý minimální počet lidí, kteří o to žádají, o to prosí a jsou probuzení, tak my to nezrealizujeme. Takže společné meditace, dříve kdysi dávno, to už je x let nazpátek, některé hromadné meditace byly i nebezpečné, protože do toho zasahovaly různé ega a temné bytosti. Dneska je to taková síla, že se mi poslední roky vůbec nestalo, že by si jim to stěžoval, že měl nějaké ataky nebo že se napojil někam jinam. To prostě je velká světelná síla, takže ani to už dneska moc nehrozí. Doporučuji. Já se taky snažím. I veřejně, i menším kruhu pracovat skupinově. No. Takže je to bezpečné takhle společně meditovat? Čím dál bezpečnější.
Paní Jana píše, na rozhovor s paní Alžbětkou se moc těším, sleduji cesty k sobě, jinak toho o paní Alžbětě moc nevím, ale zajímalo by mě, co jí na její cestě k sobě, duchovní, životní, nejvíce ovlivnilo. Díky a pozdravem, Jana. Jak už jsem řekla na začátku, mě nejvíce ovlivnili 2 až 3 učitele, a to byly teda opravdu, o těch jsem už kdysi dávno povídala, to byly nesmírně silné, krásné bytosti, lidé. Jeden se jmenoval Sári Aulí, byl z Kazachstánu před těma 25 lety. To ještě v podstatě tam skončil režim, že jo, totalitní, a byla ta velká bída. A jeho srdce bolelo, když viděl, že ti chudí lidi nemají na nemocnici, na lékaře, prostě nemají penízky. A tak se rozhodl ze srdce, že chce pomáhat lidem ve velkým. Sotva se rozhodl, tak omdlel a byl půl roku v komatu a půl roku ležel v nemocnici a jemu se hroutil celý jeho starý systém. To znamená, všechny ty bloky, které v sobě měl, po těch x kanacích všechno se to zhroutilo. Po půl roce se probudil, dostal se z komatu a měl schopnosti. A tak si pronajímal obrovské stadiony a na těch stadionech léčil. Já jsem viděla videa z Kazachstánu, jakou obrovskou silou. On neléčil ze sebe tu energii, on vždycky volal ty nejvyšší bytosti, prostě archanděli a světlo. A když volal, tak se zvedl všude energie, vítr, a teď to světlo obrovsky šlo skrze něj do toho stadionu, kde prostě byly hlava na hlavě lidi, kteří byli různě nemocní, různě postižení a neměli na lékaři, neměli vůbec na léky, na nic. A on to léčil. To všechno jsem viděla na tom záznamu. A u vchodu, on si za to nebral žádný peníze, u vchodu byla takový sud, tak kdo mohl, tak dál něco, jídlo, co mohl dát, dál. Prostě dělá to z čisté duše, z čistého srdce. A on se potom, já jsem teďka sledovala Německu, on byl pozván mojí učitelkou do Německa a měl tam taky takovouhle léčivou seanci. Tam sice lidi na tom byli dobře, takže jako mohli se zaplatit doktora, ale nicméně stejně byl sál plný lidí. No já jsem ho zažila při tom léčení a to jsem už nikdy na nikom nezažila. On volal Boha a všechny ty archanděly. No to byla taková síla. Všechno se zvedlo, tam byl takový vítr. A pak to začalo, úplně to světlo mu šlo z očí a pak to začalo skrze jeho tělo proudit do té místnosti. Já tenkrát jsem byla otevřená, takže jsem byla extrémně citlivá. Já jsem se tam zhroutila, já jsem brečela, já jsem nebyla schopná vůbec ničeho pod tím tlakem té síly toho světla. To jsem nikdy nezažila, už asi těžko zažiju takovou sílu člověka. No, všichni jsme byli úplně z toho hotoví. Ta západní civilizace to má trošku jinak než ta východní, že jo? Tak jsme byli rozložený na atomy po jeho působení. A když skončil, všechno se uklidnilo, bylo po větru, nikdo tam nic nelít, nic prostě. My jsme tam seděli úplně v šoku, nikdo se nemohl ani mu zatleskat nic a on odešel. A já jsem potom toužila moc jako se dostat do jeho blízkosti, protože prostě ta touha byla obrovská po tom světle, když jsem prostě, to bylo úplně na začátku všeho. A tak jsem se k němu dostala. A on mi pak řekl věci do mé budoucnosti, které se všechny vyplnily. A to mi dalo takovou obrovskou sílu. On mi teda naštěstí řekl jenom ty dobré věci. To, že ta cesta bude náročná, to mi naštěstí neřekl, protože asi bych to na začátku možná oželela. Asi kdyby jsme všichni viděli, čím si projdeme, než dojdeme na konec cesty. To mi naštěstí neřekl, on mi řekl jenom ty dobré věci. Tak já jsem tenkrát moc plakala. A protože setkat se s takhle silným člověkem, to je prostě požehnání. A mi řekl 2 věty, 3 věty, mimo teda ten můj příběh, mi řekl 2, 3 věty, které pak určovaly veškerý můj život. A to nejzásadnější bylo mysli srdcem. Jednej vždycky skrze srdce. Další bylo váš si lidí. Všichni jsme na tom stejně. Někdo má trápení jedno, někdo druhé. Někdo prostě má těch
On to řekl jinak, já to řeknu naším slovníkem. Někdo má toho ega víc, někdo míň. Ale všichni jsme z jednoho bytí jako od Boha. No tak já jsem brečela, měl pravdu, takže váž si lidi, myslí srdcem, jednej srdcem. A pak řekl, nesuď nikoho. To řekl předtím, myslím, jako, abych nikoho nesoudila, protože pak sama budu souzená. To tak funguje vždycky. A kdo soudí, tak je v egu. Tak prostě tři věty řekl a to jsem si tak vryla do srdce a říkala, on má pravdu, tak to je. No tak to bylo setkání s tím krásným, silným člověkem. A pak jsem měla ještě jednou učitele a to bylo taky nevěřitelné. Ano, a ta učitelka, ta zase se uměla zhmotňovat, odmotivat. A ta byla v takové pokoře, že to používala jenom, když bylo třeba. A jenom pro záchranu bytost zvířat a přírody. Takže ona jezdila do Jižní Ameriky. Teď už je to starší dáma, taky už je to nějakých 25 let. Jezdívala do Jižní Ameriky a tam pomáhala Indiánům. A ve velkém teda. Úžasná. Úžasná žena, taky nesmírně pokorná a silná. A vím, že vždycky, když jsem s ní seděla, nebo jsme s ní seděli na zahradě, tak se slítávali ptáčci, slízávali se broučci. No to bylo něco nádherného, tolik ptáčků během několika minut, když ona tam seděla u toho stolu. Já jsem snad neviděla celý život a teď to tam chodilo po stole. No já jsem se úplně rozplývala, protože ona měla tak krásnou energii a tak moc milovala planetu a přírodu, že prostě ty všichni zvířátka to z ní cítili. A já jsem si říkala, takhle bych to jednou chtěla mít. To je prostě nádhera, být takhle obklopená těmi svými blížními a blízkými, protože to je prostě jeden svět. No. Tak další důvod, proč jsem taky nepřestala jíst maso, že jo? Když prostě vidím tu obrovskou lásku k ním a jejich lásku k člověku, jo? A samozřejmě taky byla, všichni byli vegetariáni, všichni. Ty mý mistři. A taky úžasná žena, no. Taky mě hodně ovlivnila. Já věřím, že ty jsi taky inspirací pro spoustu lidí. Oni toho moc nenamluvili, ale co řekli, bylo velmi silný. Někdy stačí málo. A dostane člověk hodně. Dobrý den, mám otázku. Otázka je, co si Alžběta myslí o Ježíšovi a jaký má k němu postoj? Děkuji, přeji krásný den. Já si o něm samozřejmě myslím jenom to nejlepší. Je to krásná mistrovská bytost, která jsem sice přišla ve správný čas, ale to pozadí, ta politika, která byla v pozadí. V podstatě on by tady změnil téměř půl civilizace. Možná by se mu podařilo do budoucna změnit celou civilizaci. To znamená, že by lidem otevřel srdce a naladil by nás na to správné, na lásku a na světlo. No a to se samozřejmě těm, kteří tady vládli, nelíbilo. On jim říkal farizejci. A my tomu říkáme temná vláda. Takže v podstatě se postarali o to, aby už dál nepůsobil, protože by oni nemohli působit. Nemohli by si tady dělat, co chtějí a těžit naši energii, žít z naší energie. Protože prostě to tak je. Čili se bylo postaráno o to, ten příběh je mnohem komplikovanější, než stojí v Bibli, ale co je jistý, že to byla jedna velká politika a dva různé záměry, které prostě nenašly společného jmenovatele. Nicméně i tak do dneška jeho vliv je tady všude cítit. Má lidé, kteří se s ním na něj napojují v prosbách, tak jim to moc pomáhá. Otevírá jim to srdce a někdy ty modlitby jsou opravdu vyslyšené. No a vlastně v současné době mistr Ježíš pracuje pro transformaci, čili pomáhá nám v podstatě stále dál. Takový, kdyby tady bylo, to by bylo krásně na zemi. To krásné, čisté mužství. Míříme tam. Ano. Tak předposlední dotaz. Paní Maja Jurovcová. Dobrý večer, paní Alžbětko. Dotaz je psán ve slovenštině, tak se omlouvám všem slovenským mluvícím divákům. Jste pre mňa inšpiráciou, chcela by som byť taká, aká jste vy, snažím se, ale nie vždy se mi to darí.
Do života nám prichádza všeličo, s čím si niekedy tak trocha nevieme dať rady. Sú to ľudia, ktorí nám tu narušujú a nedá sa to ignorovať, pretože sú to treba s naši nejbližší. A není nám to jedno, chceme im pomôcť a oni to i tak ignorujú a idú si naďalej svojou cestou a trpia. Chcem im pomôcť, pretože som presvedčená, že mám pravdu a že by im to pomohlo, ale z ich strany akoby panoval strach a žijú si ďalej ten utrápený život. Viete mi dať nejakú radu? Ďakujem za váš drahocený čas, veľa zdravíčka prajem a veľa úspechov v súkromnom i pracovnom živote. Za tú otázku som moc ráda. Moc dobře vím, o co jde. Oni sú takový 3 stupně, možná 4 našeho vývoje. Nejdřív něco poznáme a začneme se měnit. Pak si moc přejeme, aby se měnilo naše okolí a začínáme tomu pomáhat. A tak se snažíme měnit naše okolí, dávat rady, dávat moudrosti, informace a tak. Někdy narazíme na velký odpor, jindy zase ne, jindy se nám to daří. Pak přijde další fáze, když nás to unavuje a kdy si trochu víc odpočíváme a někdy vypustíme informace nebo pomoc, když cítíme, že to na správném místě ve správný čas. Čili ubereme od té intenzity toho vědomého pomáhání. No a pak přijde ještě na fáze, že to úplně pustíme, protože víme, že všechno stejně máme uložené v naší auře a že už jenom naší přítomností se spousta věcí děje. Tak jako spíš samovolněji než řízeně. A ne, taky jsem si tím prošla a vím, jak jsem někdy byla protivná, že jsem prostě, já jsem to sice moc nepřeháněla, ale někdy taky jsem mluvila zbytečně moc a ovlivňovala zbytečně moc v dobré vůli, což je úplně všechno v pořádku. Jenom až mnohem později jsem si uvědomila, že vlastně kolikrát ten člověk na to ještě není připraven. Nebo na to není zralý, nebo nechce, protože tam má nějaký filtr, nějaký ten blok. A že ten blok si nejdřív musí odpracovat, vyčistit a potom bude schopen. A že třeba teď se něco zaselo, ale musí se to vždycky pustit. Není dobrý tlačit, protože tím tlakem vyvoláváme odpor v těch lidech. Čili pochopila jsem za tu dobu celého toho mýho vývoje, že někdy míň je víc. A že když člověk opravdu chce, on si sám o to řekne, nebo sám začne o tom mluvit a ty tomu jenom pak pomůžeš. Ale a ještě jsem zažila jednu nesmírně zajímavou informaci pro sebe. A sice, že někdy lidi mají svoji karmu a tu karmu si nejdřív musí odžít. Že když já bych je nutila, aby dělali něco, co je přes rámec jejich karmy, na co ještě se neočistili, nedozráli. Že trpět musí, protože tím utrpením, že to je jenom symbolické zaplacení své karmy a že když já jim to neumožním a vytáhnu je z jejich utrpení, tak jim nedovolím si splatit svoji karmu. Tak tam třeba příklad. Dělala jsem 10 let poradnu, tam se mě, myslím, jedna paní ptala, já jsem to nedořekla celý, 10 let, jsem měla lasitma regrese, moc mě bavili, ale byly nesmírně náročný. A 10 let měla poradnu a třeba přišla žena, která si stěžovala, že má vedle sebe muže, který týrá a tak dále, taková ta klasika. A někdy ta situace se vyvíjela tak, že stačilo málo a ta žena dostala podporu a mohla z toho vystoupit, opustila toho muže nebo mu dokázala vysvětlit, že tak to s ní ne, že to bude jinak. No a třeba ta žena, tam to prostě nefungovalo. Ona byla v té situaci a nemohla z té situace ven. A já jsem potom s ní dělala regresy a pochopila jsem, že v minulém životě zase ona týrala jeho. Ona byla mužem a týrala jeho. A že v celém životě vyrovnává dluhy. Sama si to musí prožít, jaký to je, když prostě nedokážeme ovládnout své ego a ovládnout své negativní emoce. A když si vybíjíme zlost na druhých, takže se to musela odžít, prožít a pak teprve to pustilo ven. Takže jsem pochopila, že nikdy do toho svým chtěním nebo svými dobrými úmysly vůbec nemůžu zasahovat, protože bych jí ublížila a nějakým způsobem přerušila ten její očistec nebo tu její karmickou splátku a že bych ji vlastně zabrzdila a zastavila v tom procese.
toho odžívání, prožívání. I když se mi to nelíbilo, ona trpěla, ale já jsem si říkala, no ale to je přece jako reakce na akci, co chceš, jo, teď to taky takhle měla, taky jsem trpěla za to, co jsem udělala špatně, tak říkám, nemůžeš jí to odebrat, ona se tím očistí. Takže to byla ještě jedna varianta, že někdy nemůžeme tomu člověkovi změnit život, nebo nemůžeme to ovlivnit, dokud on si něco neodžije. I když se nám to nelíbí, i když nás to bolí, nejšílenější je, když matka to pozoruje na dětech, že si něco odžívají a teď ty její mateřské pudy a to její srdíčko strádá a bolí, protože vidí, jak to dítě trpí, ale protože my nemáme veškeré informace, což je velká škoda. Protože kdybychom je měli, tak tím procházíme líp. Kdybychom věděli, že v minulém životě, teď jsem měla nesmírně zajímavý případ, už dělám úplně okrajově poradenství, protože a jenom pro ty nejbližší, protože prostě nemám tu kapacitu. Cesty mě stojí hodně energie. A působení jako pracovních světla mě stojí ještě víc energie snad. Ale je to v pořádku všechno. Takže tak jako rychle jsem něco s paní řešila. A přesně to se jí stalo, že její dítě bylo v hodně těžké situaci. A hodně na tom špatně. A jí to nesmírně bolelo a nedokázala se s tím srovnat. Tak já jsem s ní na dálku udělala takovou jako jemný velet do jeho podvědomí. A ona se uklidnila, protože tam dostala informace, že někde v minulosti udělala velmi špatnou věc a že teď si ji pouze symbolicky odžívá. Takže ještě má obrovskou milost, jako máme všichni. V tomto období, to znamená poslední roky, jsme dostali obrovskou milost a většinu velmi nehezkých situací z minulosti nebo nehezkých činů z minulosti si odžíváme pouze symbolicky. Takže když třeba někdo v minulosti někoho pozabíjel, tak se to odžívá už třeba jenom tím, že trpí, že má deprese, že mu je zlé, že mu je smutno a já nevím, co všechno. A tam to byl ten případ. On skrze jednu rituální vraždu zabil hodně lidí. A to v tom životě si to odžívá opravdu symbolicky, že má deprese a že se mu nedaří a další ještě jiné věci k tomu. A o tom já už nechci dál mluvit. No a tím, že ta máma to navnímala se na to a cítila to a pochopila to, tak se nesmírně uklidnila a mu říkala, tak já teď už jenom mu do toho nebudu neustále zasahovat, vstupovat, já prostě budu dávat lásku, prosit o jeho ochranu a budu mu držet palce, aby si tou zpětnou vazbou, tou reakcí co nejrychleji prošel. A pokud možno s to nejmenší úhonou. Já říkám, hele, teď je úžasný čas na to, buďte ráda, že si to odpracovává v tom čase, protože před x lety vytrpěl jako zvíře. Protože těch lidí, kterým za život bylo hodně. Když to shrnu, nesoudit, ale snažit se pochopit. A to moc pomáhá, jak u sebe, tak u ostatních. Tak to k tomu, kdy je dobrý radit jiné. Nejlépe čekat, až ten člověk sám potom touží, až si o to sám řekne, anebo sám tu informaci vyhledává, tak mu ji poskytnout. A nebo naznačit a čekat, chytne se, nechytne se, když se nechytne v pořádku, není na to zralý, nemá o to zájem, když se chytne, úžasný, má zájem. A poslední dotaz od paní Růženky. Dobrý den, velmi se těším na rozhovor s paní Alžbětkou. Vím, že s námi Slovák mi rátáte a i nás občas vzpomínáte, ale mě by zaujímalo, do jaké míry jsou předpovědi přesné aj pro nás, alebo jsou trošku odlišné. Spýtáte se konkrétně vašich radcov aj na to? Zo srdca vám děkujem a želám veľa úspěchov. Já jsem to v podstatě zmínila už během toho našeho povídání. Že jsou Slováci více slované, jsou více temperamentní, ale v podstatě to téma mají stejné jako my. Tak je všechny moc zdravím a držím palce a mám je moc ráda. A snažíme se mimochodem pozvat do studia pana Staňka, Petr Staněk se jmenuje, moc šikovný pán, který má co předat lidem,
Takže doufám, že brzo potěším všechny Slováky, kteří nás sledují, že si poslechnou i u nás pana Staňka. Mohla bych se tě zeptat, jaký je tvoje osobní tajný přání s cestami i v tvém soukromém životě? Co si přeješ ze srdce? Já mám takové malé trápení v cestách, ale jenom malinký. Že máme velké výdaje, nejenom materiální, že v podstatě mám úžasný tým. Chci poděkovat vám všem, jste moc šikovní. A bez vás by vlastně cesty vůbec nemohly fungovat. Takže mám takový krásný menší tým, je nás do 10, viď? A všichni odvádíte skvělou práci a děláte opravdu všechno pro to, aby cesty fungovaly. Pracujete i o sobotách, o nedělích. Takže tímto děkuju celému týmu cest. A jsem na vás hrdá, mám vás moc ráda. No a to moje malé trápení je, že máme velké výdaje energie a máme malé příjmy. To znamená, že každý rozhovor nás stojí určitou sumu. Není to o 1000 korun, je to víc. A v podstatě jsou, někteří diváci jsou úžasní, že se nebojí vyrovnávat energie a rádi vyrovnávají energii, protože si uvědomují, že skrz to povídání dostali svoji energii, kterou potřebovali, to znamená informace, motivaci, pozbuzení, pohlazení. Takže si to uvědomují a energii s náma vyrovnávají. Buď napíšou moc hezký mail, čili moc hezká slova a pochválí nás, jako si četla, mě to moc udělalo dobře a vždycky, když to pošlou mě, tak to přeposílám vám, aby taky jste měli radost, že se nám ta energie takhle vrací. Že lidi poděkují a k tomu ještě připíší ten svůj vhled. No a potom někteří posílají pravidelně penízky, což je pro nás nezbytně nutný. A někteří občas, jak to prostě přijde, jak mají, za to jsme taky moc rádi. No a to moje malé trápení je, jak to ještě shrnu, že máme mnohem větší výdaje a mnohem menší příjmy. Že finančně vydáváme hodně. A kolikrát mi řekli kolegové, no tak malý kamerky a toč jenom na jednu kameru, ne na tři. A sama si to nastřihej nejlépe, prostě teď můžeš mít minimální výdaje. A říkám, víš, já mám ráda určitou kvalitu a já jsem ráda, když prostě diváci u toho mají i určitý komfort. Prostě pro mě je kvalita nejenom o slovu a o rozhovoru, ale i o pozadí, o celková kvalita. A ani se nedokážu představit, že bych propustila svůj úžasný tým, svůj hvězdný tým a sama bych po nocích stříhala, když já stejně po nocích pracuju, ale jinak pro cesty. Takže stále ještě potřebujeme stříhače, stále potřebujeme kameramana, stále potřebujeme někoho, kdo zpracovává všechny ty otázky nebo všechny ty názory a kdo se stará o články a o videa a tak dále. A stále ještě potřebujeme na doplnění nějakých moderátorů, takže ať přemýšlím, jak přemýšlím, nemůžu to zredukovat, i tak jsme zredukovaný. Dříve nás bylo víc, teď nás je vlastně stálých pracovníků 5 a ten zbytek to jsou externí pracovníci. A víc to nemůžu zredukovat, takže mě by spíš víc potěšilo, kdyby diváci více vyrovnávali energie, kdyby si uvědomovali, že tím taky hodně dostávají a víc vytvářeli ten proud hojnosti. Já si nemůžu stěžovat, protože máme vždycky někoho v zádech do nás, když nám je nejhůř. Když říkám, tak já to musím položit, já nemám na výplaty. A když mě vždycky někdo vzadu podrží a řekne, hele, já jsem tady, na výplaty budeš mít, protože prostě jsem tady tvoje ochrana. Tak za to moc děkuji, že mám zázemí, ale na druhou stranu to není správně. Z mýho pohledu a z vesmírního pohledu a z reálního pohledu to není správně. Protože správně je to tak, že ten, kdo dostává, musí i vracet.
To znamená, já tomu říkám vyrovnávání energií. Někdo nemá moc peněz, tak stačí pár korun. Já jsem už minule, při minulém rozhovoru jsem měla spočítáno, že když každý divák, a teď jich máme těch diváků dvojnásobně, pošle 70 korun měsíčně, dá příkaz na 70 korun měsíčně, to dneska není žádný velký peníz, opravdu malý peníz, ale nám to neuvěřitelně pomůže. My máme pak na veškerý provoz úplně na všechno. Oni dají v podstatě, co to je 70 korun za to, co si ty lidi můžou vyposlechnout od různých hostů a co od nich dostanou. To je opravdu úplně minimální, to je ještě méně, než dávají za rozhlas a televizi. Nebo stovka, úplně bohatě stačí. Když každý pošle stovku, tak bude mít pro sebe dobrý pocit, tak jsem aspoň trošku vyrovnal energii, aspoň trošku jsem poděkoval v tom reálném světě za to, co dostávám od cest. Tak to je takový moje malé trápení, že někdy se cítím taková, jak to říct správně, nenasycená. Že té energie přichází méně, než vydáváme. A já mám velký výdaje v cestách, opravdu velký. To není o tom jenom, že jsem tady nějakou hlavou cest. Je to o tom, že ty rozhovory, které vedeme, podporujeme energeticky, aby lidi z toho dostali maximum z těch rozhovorů, aby k nim přišlo teda maximum informací skrze to. Opravdu to vypipláváme. Vy to potom kameraman, stříhač to potom vypiplává, čistí to, aby to ne od informací, ale aby to opravdu hezky vypadalo. Opravdu se snažíme, takže každý rozhovor nás stojí opravdu hodně energie a ještě v pozadí hodně pracujeme, aby ta energie vůbec se stáh byla, aby lidi mohli čerpat. Čili stojí nás mnohem víc energie, než se nám vrací. Tak já bych si moc přála do tohoto a dalších let, aby se nám ta energie víc vracela, aby se lidi nebáli vyrovnávat energii, protože tím dodržují hojnost. A bez té se špatně žije, bez hojnosti. Ať je to hojnost duševní, nebo materiální, nebo duchovní. Já bych ti chtěla za celý tým, si dovolím, popřát, aby jsi byla šťastná. Aby to, co si přeješ, se ti splnilo. Aby se ti navracela energie a aby naše práce tobě dělala radost. Děkuju, to mi dělá. Tak mějte se krásně a děkuju všem. Naschledanou.